Leží někdo jiný teda. Já to založím klidně, protože tohle nedávám. Dobrý, počkejte, proč já přidám do hovoru. Já musím jenom zjistit, člověk si tady dává vole Discord. Bacha! Bacha! No pičo, akorát... Bacha! Nebo já ho nechám být. Nechte mě prosím. Pozvat Nenábej. na server. Kámo, mám ho pozvat na server. Kámo, jak se kurva... To asi nepůjde. Proč ne? To mi dá se přidat do... To je musím myšní. přidat si Ano, do... to je myšní. Já musím se pozvat do skupiny vyloženě. No to jo, no. Jo, dora na server. No, tak já ho pozvu. Ne, do piče jsem pozval Kubu. Kámo, dobrý, tak když se stav přes skupinu. Dobrý, hele, poslal jsem ti žádost, Petře. Jo, Peterník. Bacha. Jo, Petr. A už je tady. Já čuráci. Můžu? Ne! Tak- Jo, už můžeš! A do píči. Dal jsem.